dozvědět z plete, nebude vědět, přichází kdokoliv zezadu. Téma rozhovoru opět volíte vy, nebo my, nebo oni. Jo, dobře jsi to řekl. No. Pan pozgraduál češtinu, tak to vidět. Ano? Amnestie. Pak to máme první vyšmena o tom. Masa, čela, nějakou okolnost. Emre bude mít dlouho asi. Já jo, amnestie, klidně. Klidně, amnestie jenom tak? Amnestie jenom tak? To nebylo jenom tak. Jaká amnestie? Naše. Jaká? Cože? Co ti mají odpovědět na jaká? Asi se nalévá to bylo. Novoroční nové, tak už jsme dva štátu. Jsme asi dva propuštění, ne? Ale asi jsme se ven. Dobrý. Jo? Dobře, dva propuštění, jsme těší ven. Jaká zelená, kdo jí veze ženská? Začíná hra abecera. Předecháš mi to? Amnestie zlatá, děkujeme moc krát. Bráko, asi z toho svět do nohy dostal. Co se ti stalo, prosím tě? Dej to pánku, pojď na svíru. Jsi trefil, tam bylo dost, ale byl. No. Co dej zpátky? Dej to pánku, taková maličkost. Jenom půlkruhy by to vzalo skoro. Eventuálně, kdybych měl takový trochu plán, šel by si do toho sednout? Fakturujem se nebo potom? Gumovým projektorem fakturujem. Trochu, to se nelíbí. Chápu, tak se pásme. I ty jeden lupiku, počkej, já se prostě uvěřím. Ježíš, tak to chceš ještě slyšet. Konkrétní věci, jak tam, na co to bude, jak znáš to? Klezeme tam za den, až bude bába spát. Máma něčí nebo jen tak? No to úplně nevím. Ale to je jedno. Já do ní nejdu. Jo, to bych nechal být. No, odlu bych to před tím radši, víš co, znáš to? Prase. Tak teď. Raději bych třeba vole vykaškal, než zkouřil pasivace. Jsi to mohl rozmyslet předem, no? Tak jo, dobře, tak jdem do toho, dobře. Určitě! Určitě. No, myslím, že mi to uznáme, tak jako... Vůbec to toho nejdu. No, nechtěl jsem to jako, když jste se tady hovali předtím, ale já jsem teďka třetí. Rozumíš, takže do toho já ne. Zkusme se jinýho na to. Bandiče, kluci z Bandič, jo, jasně, nastupujeme. Jako Bandič se mě nečtí. Vůbec. Je dvojité V, jako se řekl. On byl dvojité V, no. No, dvojité V. Zadrlo, kamaráde, to bylo. Naposled, to byla ta banka, vzpomínáš. Já ho vím, že je teďka X, no. Mě trapně říkat ksilofon, kde jsme ve věci. To si řekl, tady někdo. To dáš, Igore. Sám debata moje, ale mějte si se domů vůbec. Ivan, ten Rusák. Počkej. Ten do toho půjde skončit. Ivan. Pohodce, no. Rusák, tvrdý, víš? Tvrdý, Ivan. Jsem myslel, že... Liveta, ta Ruska. Přistál s Ivanem a čekaj na nás. Vám je. A to už
máme celou abecedu za sebou, viď? Božičku, zaplatím za to. Co bychom jinak dělali, to bychom museli hrát znova, viď? No tak dáme to. Dneska odpoledne vám tady v Liberecku učinkovala Van Altenstapel, Igor Fera, Michal Šupánek.